Ahoj, já jsem Ksero a vítám vás u další recenze. Tentokrát opět budeme pokračovat sestupně v lajně nových amerických lightů a dneska se podíváme na Tier 6 stroj T-37. Stroj T-37 je docela dost odlišný od T-21, což je další šestkový americký light. A paradoxně je spíš příbuzný s STRVčkem, tím VG tančíkem, lomeno švédským, prostě tímhletím. A to proto, hnedka vám to ukážu, to proto, tomu, nebo to kvůli tomuto dělu. Toto dělo je totiž 3-ránový autoloader, jak teda 3 rány v zásobníku, 2,5 sekundy mezi jednotlivýma ránama, 14,5 sekundy reload celého zásobníku. A to dělá z tohoto stroje opravdu velmi, velmi nepříjemný vozejček, který je navíc jako docela dost rychlej a dokáže opravdu, opravdu hodně nepřátelům zatopit. Toto dělo disponuje 120 mm penetrace na AP munici, APčko mají teda pak průměrný damage 160, APCRka 175, PN a 135 damage. Docela slušný hečka na lighta, který má 76 mm dělo a to je 38 mm na hečku a pak 200 damage. APčkový zásobník má teda potenciál 480 damage, goldový zásobník má potom 405 damage a hečkový zásobník 600 damage. A co se týče chování děla, tak disperze, nebo přesnost, říkajte, co jsem tomu jak chcete, je 0,34, což po doměření je docela přesný, dá se s tím hrát i trošku na větší vzdálenosti. Nicméně není to žádný úplně brutální sniper, jako je například RUčko, který má tuším 0,31. 0,33 sekundy aim time z maximálního rozmíření, s tím, že já to ještě podporuju, teda ponem děla a stabíkem. Co se týče výdrže tohoto stroje, tak opět, vůbec nebudeme řešit pancíř, protože jak vidíte na číslech, absolutně žádný neexistuje. Jediný, co může bouncnout, tak je třeba vrchní plát pod velikánským úhlem, spodní plát pod velkým úhlem, nebo ten mantlet pod velkým úhlem, jinak absolutně. Takhle, když vidíte ten tank, tak jeho weak spoty jsou takhle tady. Z boku má weak spot tady a ze zadu má weak spot tady. Takže jsem vám právě ukázal weak spoty tohoto stroje. 900 HPček s tím, že to zvedneme na 945, namontujeme-li vylepšenou výdrž. Což je 5% z 900, samozřejmě 45, že ano. No a co se pohyblivosti týče, jak výkon, motor má výkon 600 koní, ale opět 600 koní s tím, že já tu mám zase boostlý engine acceleratorem a oběma benzínama, takže reálně to může mít kolik. Tohle je 65 plus tohle to je dalších 35, což je 100 koní. Takže ten stroj má defaultně 500 koní, což je něco málo přes 20 koní na tunu. Takhle to je 600/24, je to nějaký 25 koní na tunu. Což je celku slušný, maximálka 66 km za hodinu a rychlost otáčení tohoto stroje kolem své osy je 65 stupňů a pak 55,5 stupně rychlost otáčení věže. Stroj má základní dole 250 metrů, který si potom můžeme boostnout optikou a velkým papáním, velkou kolou na 290,3 metrů. Tento stroj, nebo deprese tohoto stroje je velmi dobrý, pokud se nepletu 10 stupňů, pokud ano, tak mě opravte, já ještě nemám úplně tyhle ty statistiky těch strojů naučený a jelikož se mi už stálo, že několikrát na Tanks GG, kde jsou vlastně už jiný modely těch strojů, tak tam to nekoresponduje s touto hrou. Takže, ale já bych si typl, že to klidně i těch 10 stupňů, protože já jsem tím problém vůbec neměl. Pak je tady samozřejmě alternativa, když už se ještě vrátím k těm dělům, vlastně toho děla bez zásobníku, který má lehce větší penetraci na APčku, lehce větší penetraci na heatu a trošičku rychleji doměřuje. S tím, že je to teda jednoránka a nabíjí zhruba 6 sekund, ale mě tam mnohem víc vyhovuje ten zásobník. Jak uvidíte ve dvou replayích, které se mi docela povedly, první dvě bitvy s tím strojem a konec konců můžu ukázat statistiky. Mám s tím 3 bitvy a 19 damage, držel jsem tam dvojku, ty dvě bitvy, ty dva replay byly první dvě bitvy s tím strojem, takže na to se pak můžete určitě těšit. Co se týče munice, 50 kusků munice, 25 AP, 22 goldu a 3 Hčka, jeden zásobní Hč by mohl bohatě stačit. Provize, já jsem zastánce právě obou benzínu u lightu, abych zlepšil pohyblivost a velkého žrádla, případně koli v tomto případě. No a jelikož tam mám autoloader, nejde tam namontovat adrenalin, takže místo adrenalinu engine boost a pak oba
opravný kity. Co se týče vybavení, tak jelikož tento stroj opět má nabiják, tím pádem nemůže, má autoloader, tím pádem nemůže použít nabiják, takže jsem aplikoval ventilaci, zlepší mi to o 5% všechny, nebo to all crew skills, takže mi to o 5% zlepší všechny atributy stroje. Tohle to vám zlepší výdrž modulů, zlepší dohled, zlepší motor, zvýší HP, zlepší chování děla, zrychlí opravu modulů a prodlouží o 3 sekundy trvání adrenalinu nebo engine boostu, v tomto případě toho engine boostu. Kamufláže vám tady ukážu, toto, mám tady opět ty klasický národnostní, které tam jsou hezký, jinak bych si tam dal tu klanovou, nicméně VG klan nemá ani zdaleka, nebo jak to je tady? Jo, VG klan nemá ještě vyzkoumanou devítku, která vám to odemkne. Ne, tak ne, počkat. Já jsem teďka trošičku... Mě teďka úplně zarazilo, jaký zásobování vám dává to kamo. Ale asi to je ta devítka. Ta devítka vám dává kamo, myslím, klanový. A to ještě nemáme vyzkoumanou, takže až vyzkoumáme devítku, tak bych mohl mít klanový kamo, ale to je vcelku úplně jedno, to jsem úplně zbytečně odběhl od tématu. No a pak to nový kamo tadyhle, to retro, je to docela pěkný kamo, je to konečně nějaká jako pěkná kamufláž zase. Tak jo, tak já to nebudu dál okecávat, vrhneme se na ty dva replaye a v těch bitvách vám ještě o tom stroji něco málo řeknu. Tak, jdeme rovnou na ní. První bitva, opět se nacházíme na mapě Rockfield, já jsem to říkal v tom videu s tou T49, že na této mapě je nějak moc replayů a ještě na nich určitě jako dost bude, ale každopádně docela slušný šestkovej los, no a já si tady jakožto light draním hnedka teda doleva na nějakou spotící pozici, konkrétně jsem přímo na, dá se říct, tenhle ten mid, na tomhle tom flanku. Co se mě tam cinklo, to VKčko se mi trefilo jednu z těch neuhlovaných částí, co jsem říkal, a tady mě najoloval Leopard. A já jsem do něj jednu ránu mysnul, druhou trefil, třetí do něj taky proměním, no a teďka nabijím teďka nějakých těch 14 sekund. A v tu dobu jsem docela zranitelný. Jenomže 14 sekund není vůbec dlouhá doba. Na 14 sekund na tančík, který má 400, který má na týru 6 skoro 500 damage v zásobníku, je sakra slušný. Dorazil jsem poslední zbývající ránu u toho Leoparda, zkusil jsem vytřelit do toho VKčka, bohužel jsem mu jednu ránu odrazil a třetí šla golden do toho VKčka, jelikož VKčko je zrovna šestkový life, který dokáže docela slušně odcinkat a já jsem chtěl damage, protože jsem s těma strojma nechtěl hrát nějak moc, já jsem chtěl mít co nejrychleji nějaký replay, protože momentálně tu hru nehraju vůbec a nemám na to moc čas ani náladu, každopádně, takže tak, odkryl jsem se tady to BDRko. Dal jsem mu dvě rány, on mě dal bohužel už jen taky dvě rány. No a tu třetí ránu, kterou jsem mohl doklepnout, jsem bohužel odrazil, takže jsem ho nezabil. Teďka budu dobít zásobník a ty jejich tanky tady dělají úplně hrozný push. Já tady dávám jednu ránu do té 37, druhou ránu do 37, ale třetí ránu do 37 už bohužel dát nemůžu, jelikož mi na to nestačí deprese. A jelikož tento stroj má sice 900 HPček, 945 s tím boostem, což není zdaleka málo, tak na nějaký tradování to vůbec není. Například taková Viktorka, která má alfu 200, tak nějakých těch 150-160 za 200 to nebyl moc dobrý trade a úplně se mi to nevyplatilo. Teďka dobím zásobník, chtěl jsem trefit tu 37, bohužel jsem ji netrefil. Teďka tam tuším vyjedu ještě jednou a on mi dá neskutečný low roll. Nechci kecat, takže uvidíme, co se stane. A nebo počkám, až ho zabijou spojenci, což je taky dost pravděpodobné. Já si ty ripy úplně nepamatuju. Jo, tak mi dal ránu, dal mi brutální low roll, já jsem mu taky jednu dal a tu třetí už tady dám. Jo, do toho SUčka, tady se ještě objevil SUčko, by to nebylo málo. Takže to opět nabijím zásobník a už zbývají jenom ty dva tanky, to SUčko a to VKčko, že já už si tady můžu nahoře, nebo se nahoru vyjet úplně bezpečně. Vidím, že to VKčko koukal úplně někam jinam, ale to sučko se sem začalo točit. Naštěstí se zastihl zajet, ten hráč byl fakt hloupej, dal jsem mu, nebo takhle. První jsem mysnul, druhou jsem taky mysnul, třetí jsem mu dal, on chtěl vystřel, bohužel, jak jsem řekl, hloupej hráč, takže vystřel strašně brzo. VKčko má nějaký stokový dělo a já ačkoliv ještě nabijím zásobník, tak na to VKčko najíždím a začnu ho sypat, takže jedna rána. A dorazí ho spojenci. Že první třída High Caliber 2062 damage, tohle byla první bitva s tímto strojem. Tento stroj mi opravdu sedl, baví mě, je zábavný, je i docela výkonný.
top damage, top XP, nic neobvyklýho, no ego up. Ne, to bylo vtip samozřejmě. 19, 16, 14. Druhý replay se omlouvám, že, že nemám úplně od začátku, nicméně já jsem očividně šel, když jsem sem najel na mapě Zimní malinovka na tenhle spotící postav, tak jsem šel klasicky na chvilinku do Windowsu, takže se mi to vlastně začalo nahrávat až od toho, co jsem šel zpátky do hry, takže půl minutky jste neviděli, ale já si myslím, že to nebude taková tragédie. Tak, tam se byl Excelsior, já nabím goldy, abych ho probíjel. Sice mu budu dávat v celku mizivý damage, 140, 140 a 127. No nicméně, i tak jsem mu dal celý zásobník, on mě ani ránu a já teďka můžu v pohodově odjet. To je náš Arl, to Excelsa zabil, takže hnedka o v uvozovkách hrozbu míň. No a tam na mě číhá už ta 37. Já jsem chtěl dát ránu, bohužel ten zásobník se nestihl dobít včas, abych tam do něj mohl vystřelit. No a mám zásobník, takže nebudu plejtat rány na blind střely. Jedna špatně předsazená rána do Leoparda, tahle rána do Leoparda již penetrovala, ta třetí taktéž. A opět si zajíždím a přebím zásobník. Tenhle stroj je opravdu pro hráče, který už mají se zásobníkama trošku něco nahráno, tak je strašně komfortní na hraní. Protože má dobrou depresi, slušný dohled, je velmi dobře pohyblivý, jelikož to je light a má ten zásobník, který má prostě na týru 6 skoro 500 potenciálně být v zásobníku. A ono, když to dokážete využít, když dokážete například chytat jednu ránu za celý zásobník, na tom týru 6 to je v průměru 160 až 200 damage za 500 damage, tak pak je to velmi efektivní. Opět. Velmi slušný zásobník do toho VKčka, přebíjím a najíždím nepřátelům dozad, protože už tady prostě není co. Nicméně se tady spotla plná T3485 a ještě ta 37. Což není vůbec dobrý, protože já už nemám moc HPček. Ta 34 mě může v celku easy vyklepat, nicméně tady jsme krásně zničili tu 34, tu T37, 34 najela, vystřelila, mysnula, já jsem dělal ránu mezi tím, no a teďka jsem chtěl zajet, bohužel jsem to nestihl, on se nebyl adrenalin, takže stihl přebít. Nicméně já teďka budu mít přebitý zásobník, takže mi stačí pouze, aby jakýkoliv ze spojenců ji nastřelil a já se ještě můžu, i teď se klidně můžu ještě nechat trefit a zabiju si ji. Takže druhá třída, 2300 damage, skoro high caliber, opět. Top XP, top damage, opět. Naše KVS-ko potáhlo a naše AT-čko taky potáhlo. A co si říká efektivity, tak 17, 16, 16, docela jsem se i trefoval. Takže pokud se vám tato recenze líbila, tak určitě video můžete ohodnotit lajkem. Uprostřed tohoto videa máte tlačítko odebírat, aby vám neunikla další videa z mé tvorby a určitě kolem máte odkazy na další zatím dvě recenze na americké lighty, na Bulldoga, na T49. Určitě se na ně můžete podívat. Jo, já jsem Xero, ještě jednou moc krát děkuji za sledování a budu se vás těšit někdy u nějakého dalšího videa. Zatím se mějte moc a moc hezky a ahoj.